Nazdar základě, vítám vás u nového videa, tentokrát to je z The Forge. A v dnešním videu se podíváme na tuhle hru a uvidíme, jestli nás bude bavit a uděláme potom víc videí. Jo, tak vám moc poděkovat za podporu u minulého videa. Pro mě, já vím, že to nemá moc pro vás moc zhlédnutí, jako protože vidíte videa, kde mají 1 milion zhlédnutí a tak, ale já jsem rád, že bylo tam místo 3 hodiny 64 zhlédnutí a za den víc jak 100 zhlédnutí tam je. Takže za to vám moc děkuju. Kdo jste ho neviděl, tak se můžete podívat. A jestli byste ho hledali, tak jsem prostě jediný video z GTAčka, který tam uvidíte. No, jdeme na to. Sensei, nevím. Newspaper, nebudu to číst. Jo, let's rock. No, nezájem. To zjistíme. Human. Aha. Co budu mít? Elf. Jo, sorry, ale tyhle chvíle to bude znít tak trochu divnějc, protože nevím, proč jsem na mě nějak sekalo, nevím, já jsem o to nevěděl a za 10 minut to přestane. Já nevím, co se s tím vážně stalo, omlouvám se mega moc. A snad tomu porozumíte. Sorry. What the? No to je 9%. Minus 12% života.
už jsem něco nazbíral. Docela málo. Ne, je to hodně. Armor. Já si můžu dát armor. To bylo to nejlepší. Ale no. Kapot. Všechno, co mám. No. Co nemůžu? Forge. Jo, tady zase bude to hejš. Tak, to asi tak není v realitě, ne? Jo, teď to budu vylejvat. Proč to minihra nalejvání není tak těžký, ne? Wow, to. Ale já chtěl armor. Jak bad? Co to je? Já nechtěl misku na jídlo. Já chtěl. Neříkej, že to je čepic. Jo. Jak 63, aspoň 67, ne? I to bylo dobrý. Ještě chci nějaký armor. Mám tam všechno? No. Tak. 3, 2, 1. Tak. Jdeme do teďka. Prosím, že to nebude čapka. Yes. Zadana. No, uvidíme, která bude lepší. Pojďte. Jak to? Bomba. A ne. To neříkej, že tam kvůli tomu konci se mi to pokazí. 67%! 6, 7. To si berem a tu druhou budu dávat. Bomba. Počkej na. To furt pletu. Nasadím si armor. What the hell? Jo. Tak čekaj, já si jen nasadím armor. Včej. Nechci. Co to mám tady? Silver iron. Jak se to good? Tak co je lepší tohle? Iron nebo silver? Tohle má 68%, tohle 60. Defense. Tohle má víc defense, ale tohle stojí víc, ale tohle mí. Rock, paper, scissors. Nevím, tak třeba tohle. What? Nechci tohle. Co mám za uši vůbec? To je hrozný. Tak tohle je lepší. To ostatní prodám. Počkej, změní se mi to, když se koupím lepší nebo no? Podívám se. Jo, mění se mi to na to lepší. Já jdu prodat něco. Ty uši jsou hrozný v tom. Yes, chci něco prodat. Všechno, co... Aha, já můžu jen tohle. Jakže můžu jen to, co mám? Aha, to jsou věci, které nemám. Takže prodám všechno. Tak to proč ne? Protože už mi to je na nic. Aha, akcept. ID 129. Deal, ok. 130 gold. Money. Kamo, já si chci změnit tohle. To bude mega divně. Ne, nechci s tou malý. Co to je? Kde s to měním? Tady? Šeby tady? No.
Kde si to měním, halo? Já vím, že jsem. Já vím, že jsi Maria. Chci heal použít. Goodbye. Ne, už mě nezajímáš. A kde si měním to, jak všechno jsem? Vím to v inventáři. Počkej, claim, proč se už claimovat? Claim. Víc ne. Kámo, hledal jsem to všude. Prostě jsem to hledal všude, ale nenašel. Kámo, tak nic, budu muset mít elfí už každé. Dokud to nezjistím, co je brodsky. Dej mi úkol. Tos. Nechápu. To hru. Kámo, já chci lepší brnění. Já můžu získat lepší brnění. Protože mám zabít 3 zombíky, já splním nejdřív ty úkoly. Který vidíte tady vlevo. Ne, tebe nechce. Já zjistil jsem, že kvéčkem uděláš tohle. Prostě. A pojď. Zhebni. Sink. 9. Já mám dobrý zbraň. Dobrou zbraň. Ne. Zhebni. Ne. To prd. Ale. Tak nic. A mám 2 zombíky za 3, jo. Tak tam jdeme znovu. Bomba. Je. A tohle je docela rychlý. Takže to asi bude používat. No tak já splním ty úkoly, pak se ozvu. Nebo všechny úkoly jsem nesplnil vůbec. No ale tohle video už by bylo strašně dlouhý. Takže tohle je všechno z dnešního videa. Nezapomeňte dát like a odběr a čus.